Miloš Knor. Se stala taková věc na představení v jednom městě, který nebudu jmenovat, protože Hradec Králové mám rád. A já jsem v první půlce našeho představení měl velice zajímavou a poučnou přednášku o ženských časopisech, kde čtu nadpisy z toho ženského časopisu a dávám k tomu názor muže, který má nějaké zkušenosti, čili o tom to pojednává ta přednáška. A právě a to mě zarazilo, už o přestávce za mnou přišla divačka velice narychlo. Normálně chodí až po představení. Přišla velice narychlo, s klikou to se vůbec nezdržovala. Normálně, brutálně, karatisticky prokopla díru do dveří zhruba v téhle výšti. Jo. A teď se tam takhle nasunula ta hlava, otočila se na mě, jo, a začala po mně řvát. Já to budu citovat, co ona řekla, protože já tyhle slova nepoužívám. Jo. Ta hlava se na mě natočila a řvala: pane Knore, vy hovado, vy to nemáte genderově vyvážený. Což mě nechal dost v klidu, protože nevím přesně, co to je. Ale jak ta hlava mizela, tak do té díry se ještě jako ozývalo: opíráte se do ženských a chlapy necháváte na pokoji. To bych vás chtěla vidět, jak referujete o časopisech pro muže. A já jsem říkal, no tak to klidně můžu, že jo. Ale nevím, jestli to diváky bude zajímat, když na jevišti budu číst ty dlouhý zajímavý články, který je logicky ten časopis plnej, že jo. Ale protože diváci mi leží na srdci, tak už cestou z Hradce jsme se zastavili na pumpě a já jsem si ten časopis pro muže koupil. Musím říct sebekriticky, pánové, kam se na to hrabou časopisy pro ženy? Jo, já vysvětlím rovnou ten rozdíl. Zatímco v časopise pro ženy, ty ženy tak nějak jako aktivně, ty redaktorky, které to píšou, tak nějak aktivně radí tím zbývajícím zoufalým ženám, jak mají žít. Tak v časopise pro muže je to úplně obráceně. Tam podle mě sedí pár huličů, který od rána do večera v té redakci lejou a chlastají. A sbírají dotazy mužů, který tam chodí do toho časopisu. A tak já jsem se rozhodl, že bych tady zodpověděl některé nejčastější dotazy mužů z toho časopisu a dal k tomu výklad muže, který má nějakou životní zkušenost, má něco odžito. Zkrátka dobře ví, jak to chodí. Já ten časopis mám samozřejmě sebou, protože tam, jak jsem viděl, tam pan Šťoura, to je přesně ten typ, který přijde domů a hned začne listovat časopisem a říká: vidíš, a tohle nečet? To je, jo, tak kvůli vám mám ten časopis přímo sebou. Já se omlouvám, nemám dobře nalistováno, já si připravím. A musím vám říct jednu věc. Stejně jako v tom časopise pro ženy, kde jsem si opravdu nevymyslel jediný nadpis, tak tady není vymyšlený jediný dotaz muže. První dotaz třeba: mám své partnerce pořídit nitroděložní tělísko? Tak já myslím, že to je hezký dárek. Pojďme na další. Jsou intimky praktická věc? Nebo je to jen tah výrobců vložek, jak prodat víc produktů? Ty vole, to ti nestačí, že máš trenclích kule, ještě si tam budeš rvát intimku, ty vole. Proč se tu vůbec na to dotazuješ? Pojďme dál. Co by se stalo, kdybych začal brát ženskou antikoncepci? Tak to se definitivně potvrdí, že jsi kretén. Pokud mi milenka zavolá, že má pozitivní těhotenský test, myslíte si, že mě chce jen vylekat? Ne. Někteří muži tvrdí, že poznají menstruující ženu podle vůně. Je to pravda? Prosím vás. Já třeba poznám, dá se to naučit. Vám, kteří s tím třeba začínáte, poradím jednu věc. Ty prsty si nejen očuchat, ale i prohlídnout. Jak se díváte na lesbické porno? Zásadně v HD rozlišení. Tady teda se musím přiznat, tohle není dotaz muže, je to reklama, můj inzerát, takový reklamní inzerát z toho časopisu, ale začínal otazníkem, tak jsem ho tam vpašoval. Chcete mít doma panu? Objednejte si na internetu umělou panenskou blánu. Blána obsahuje i tekutinu podobnou krvi.
Ježíš, no. Ale tady mě spíš teda, tohle mě moc nezaráží. Co mě zaráží, že genderově vůbec nic nenabízí pro panice? Já bych pro panice navrhal kelímek spermatu, který si vyleješ do gatí dřív, než ho vytáhneš. A dáme si poslední a pustíme někoho jiného, to je zajímavý dotaz. Když se udělám, asi půl hodiny mi nestojí. Jak mám vyplnit tuto dlouhou nudu mezi dvěma orgazmy? Hele, dělej to jako já se dívám na fotbal.